Ahoj, my vás zdravíme, takže teďka je odpoledne, my jsme byli dopoledne, jsme strávili teda na akváči a v bazéně, pak jsme si dali takovou pauzu na pokoji a teďka jedeme do centra, mysleli jsme si, že bude hezčí počasí, ale je pořád mlha, ale tak co se dá dělat, je podzim, tak se s tím musí počítat. Táta šel tady ještě vybrat peníze do bankomatu, my jsme měli s sebou nějakou hotovost, nějaký ty jejich forinty. Tady máme Zuzanku, jdeme se prostě podívat do toho centra, chceme se svíst tou podzemkou nebo tím metrem a dáme si asi něco dobrýho, ochutnáme nějaký maďarský jídlo a uvidíme. Ještě jako nemáme úplně přesný plán, kam půjdeme, ale prostě si projdeme to centrum. Zítra si taky chceme ještě projít to centrum, protože tam je toho jako víc k vidění. Nějaký nákupy. No, prostě Zuzi, co ještě? Podíváme se na Dunaj. No a tak. Takže čekáme na tátu a vyrážíme. My jsme si našli nějaký parkovací dům v centru, takže tam to zaparkujeme a potom už budeme chodit pěšky. Tak Zuzi, sice máme kartu, budeme všude platit, kde to půjde kartou, ale táta byl vybrat tady, kolik si táto říkal? 50 tisíc jsem vybral. 50 tisíc, ale jsou to forinty, tak kdo neznáte forinty, tak je to těch 50 tisíc, asi 3 tisíce korun českých, takže sice máme 50 tisíc, ale máme vlastně 3 tisíce. Zuzi, kdyby tě zajímalo, jak vypadají forinty, tak takhle. Je to náměstí hrdinu. Jo. Jo. Proč tam stojí takovou frontu? Nějaký muzeum, aha, oni stojí frontu do muzea tady. Tak to bychom ale museli vystát tu frontu, zlato. Ne, jenom sem. Jo, to ti stačí, jo. Ty vago, co tam mají tak úžasného, že tady stojí takovou frontu, čověče. Pár schodů do HM-ka. Tak jdeme, holky? Jdeme, pojďte, jdeme. Tak jo, tak já jdu ze zhora, vám zamávám, jo, čau. Tady mají to zlatý vejce, co si dostala z Pepi's shopu. Koukni, víš to. To je jméno mýho peta v adopci. A to kolo už svítí, takže my vás tam vememe ještě. Oni tam nikdy nerozumeli. To je tady Pepi's na peta. Hele, tady je tady tohle zavolání.
jsem ještě nikdy neviděla. Jo, budku telefonní, ale tady takhle. Poslední telefonní budka na světě, Zuzanka ji prý ještě nikdy neviděla. Jenom v historických filmech. Potom žebříku mám tam vyšplhat, tak jo. Dobře. To bych chtěla, no, aby mě zastavili takhle až nahoře, Zuzi. Taky, ale aby se to ještě kejvalo. Abych se tam zbláznila, ale... A my taky, aby se to ještě kejvalo. Jo, aby se to ještě rozhoupalo, viď. A tady se to houpe dole, vidíš to? To by nebylo nic pro mě, jako já se vejšek nebojím, ale toto ne teda. Zpátky. Yeah. Bylo to náročný, docela jsme ušli dost kilometrů. Zuzanka celou cestu zívá, ale chce ještě do bazénu, no. A já zívám, protože polikám ten vzduch. Vzduch polikáš, OK. Táto, jsi táto unavený? No. Tak my jdeme ještě do bazénu. Ahoj, já vás zdravím, je následující den. My jsme zase včera odpadli, usnuli jsme, jako spali jsme zase jak miminka, protože jsme nachodili docela dost kilometrů po tom městě, ale dneska půjdeme znova, jo, jako chodit. Ale my jsme, Zuzanka už je zhůru, za chvilku jdeme na snídaně, já jsem vám chtěla ukázat, jestli to je vidět. Tady prostě nějaký blázni, už od 7 od rána plavou v bazéně, jako nevím, co z toho mají, jo, my jsme si krásně spali. Ale já jsem vám ještě chtěla ukázat se Zuzankou, co si včera koupila. Pár věcí v HM-ku, koupili jsme si taky nějaký takový tady, jako pomínkový předměty, takže vám to jdeme ukázat. Co si tam šeptáte? Takže vám to jdeme ukázat. Tak Zuzi, jdeme od toho HM-ka, ne? Jsem si koupil svetr. Je moc pěkný a byl ve Stranger Things. Tady jsem si koupila sukni. Je taky moc hezká. No vlastně možná, že mu je trošku větší. Tady je mikina. Máš jako větší ruku, Zuzi, a chlupatou. Ne, tak Zuzi, pojď. Zelený svetr. Ten byl ve Stranger Things. Ty jsi to řekl? Fakt byl ve Stranger Things. No. Jo, ale jenom... Tak to si fakt řekl, ale bez těch rukav. Jo. Takovouhle hezkou sukni, tu si Zuzanka klidně dneska může vzít, má černý legíny. No, že by si mohla vzít černý legíny, tu sukni, no. A tady tu hezkou mikinu. Jo. Shine bright, podívejte se. No a proč jsi si vybrala zrovna tenhle náhrdelník, že to k tomu hodí? Jo, to srdíčko. Srdíčko. Takže takovýhle náhrdelník. A ty kytky. Mm. No a samozřejmě nemůže chybět červená paprika z Hungary, že jo, z Maďarska. Tohle je hustý, doufám, že jim to tady nepodpálím. Babice jsme koupili takovýhle chili papričkovej zapalovač. A Zuzanka si koupila moc hezkej, protože má ráda ty sešity, Zuzi, viď? Sbírá sešity, tak si koupila takovýhle krásný Budapešť. Dneska bych prosím vás chtěla jít na tu rybářskou baštu, včera jsme se tam nedostali, protože už jsme nachodili hodně kilometrů po šopech. Tak jsme se nedostali na rybářskou baštu a já tam dneska chci. Tady si Zuzanka koupila tušku, aby si mohla zapisovat, taky Budapešť, jo. A tohle je moc hezký, to vám ukážu, takovýhle upomínkovej předmět. Si koupila Zuzanka. Ty jsi říkal, táto, že to tam je nějak vypálený laserem, viď? No, kde to je ta Budapešť tady? Laser. No. Jo, teď je to vidět. Ono to tam je vypálený laserem v tom. A je to prostě takovýhle, jako co to je, Zuzi, těžítko nějaký? Mm. No, nebo na stůl prostě. Ale já bych dneska chtěla koupit i magnet, protože my už těch magnetů máme hodně zdovolený. A nebo to nějaká ozdoba. No, může to být jako ozdoba. Tady máme další papriky, prostě tohle není nikdy dost. Zuzanka si tady koupila v candy shopu nějaký kendíky, jo. A táta tady vytáhl ještě si nakoupil nějaký salámky, samozřejmě maďarský. Jo. Ovězí, jo. Ovězí. Takže to jsou včerejší nákupy. Zítra prosím vás jedeme ještě do obchoďáku, takže asi ještě nějaký nákupy proběhnou. Takže to vám potom ukážeme, ale hlavně tam zítra jdeme do toho tropikária, tak to se těším. A my už jdeme na snídani. A ještě jsme vám úplně zapomněli ukázat, že si Zuzanka koupila tady I love Budapešť. Jmenuje se Bafinka a to proto, že Zuzanka už má asi 6 let tady Hafinku Rafinku, s kterýma spí. No a podívejte se, to je úplně stejný pejsek, akorát takovej menší, takový mláďátko. Takže teď má Zuzanka ještě i jejich mladší ségru.
Z Budapešti, Zuzi, viď? A můžete i tu mikinu, i kapucu taky sundat. Sundat. A jim se nemůže ta mikina sundat, ale kapucu. Hmm. Takže táta říkal, Zuzi, prosím tě, žádný plišáky v té Budapešti. No, tak se to nepovedlo, ale tady ten je malinký. Okay. Jo, můžete to sundat. Jsme po snídani a jdeme kam? Do bazénu. Jako vždycky. Jak to asi vidíte, že jo? Dopoledne do bazénu a odpoledne zase pojedeme do města. Počkejte na mě. Bohem. Dobrý den, je tady další den, my už jsme vás asi dneska zdravili, takže my teďka jedeme zase do města a tady máme Zuzanku v novém outfitu. Chtěli bychom se jít podívat teda na náměstí Hrdinu, jak se řekne maďarsky táto? Hősektere. Hősektere. A potom bychom se chtěli teda projet tou podzemkou a dojet na tu rybářskou baštu.